Co vlastně ORPET je a co ORPET není. My jsme se bavili hodně o těch myšlenkových mapách. To vám řeknu za chvilku. V první řadě, co bych tady chtěla říct, že ORPET není složitý. Mám tady obrázek klacků, protože v tvůrci ORPETu, já jsem se jim trochu smála, dělala jsem si z nich malinko legraci, že oni pořád říkají ve všech těch přednáškách, že prostě vám něco háže klacky pod nohy. A oni tím mají na mysli, když vlastně ta aplikace nefunguje tak, jak má, a když máte takový ty momenty, kdy prostě, a na co mám teď kliknout, a jak to mám udělat, a proč mi to teďka zaseklo, a takovýhle věci. A ORPET se vlastně snaží o to, aby byl co nejjednodušší, aby vám neházel ty klacky pod nohy. A všechny ty klacky, to jsou ty věci, jako jsou zbyteční nastavovátka, tlačítka a spoustu různých možností. A vlastně i to, aby když vlastně s tím ORPETem chcete pracovat, tak vlastně musíte se podívat na strašně moc tutoriálů, abyste se naučili prostě, jak, kde co je a jak to založíte a tak. Ten ORPET je vlastně udělaný tak, aby když se s ním setkáte poprvé, tak vlastně jste schopni s ním okamžitě pracovat. A viděla jsem to i u dětí, který, když jsme s nima poprvé ve třídě ten ORPET zavedli, tak já jsem jim řekla vlastně jenom ty věci, které jsem řekla vám, a možná ještě i míň. A oni byli schopni v tom udělat opravdu jako poměrně rozsáhlý práce. Takže to je to, o co ORPET usiluje a proč třeba i často reaguje na to, když vlastně lidi třeba říkají, přicházejí s nějakýma návrhama, nemohli byste tam dát nějaký čudlík, který by to třeba jako srovnal všechno automaticky, nebo nějaký tlačítko, který by to dal, tak my vlastně říkáme vždycky, jako nechceme to, protože chceme, aby tam bylo co nejméně věcí, které nebudou prostě rušit člověka od práce a vlastně mu umožňuje, aby byl co nejkreativnější. Taky ORPET není nástroj na další nástroj na myšlenkové mapy, kterých je prostě miliarda. Mám tady napsaný jako proč, že jo? Proč by prostě měl vznikat další nástroj, který vlastně nabízí to samé. Myšlenkové mapy jsou k tomu, aby vlastně vám pomohly, nebo co se o nich říká, oni vlastně ty věci, které nabízejí myšlenkové mapy, tak jsou velmi cenné. A ty vlastně ORPET nabízí taky, ale ty myšlenkové mapy ve skutečnosti jsou, když bychom si to měli vlastně rozepsat, tak každá ta větev je vlastně takovejhle jakoby nadpis a každá podvětev je podnadpis. Takže ono vlastně vzniká takovej seznam. A ta myšlenková mapa vlastně nám vytváří výčty, nějaký seznamy. A většinou to jsou výčty něčeho, co my už jako nějak známe, víme. A moc nám to vlastně nepomůže k tomu, aby to generovalo něco nového. Ten ORPET vlastně funguje jako myšlenkový průvodce. To je vlastně to prostředí toho myšlenkového průvodce. A ten myšlenkový průvodce vznikl na základě myšlenek nebo na základě potřeb a myšlenek docenta Zdeňka Hedrlína, což byl významný matematik, ale taky filozof a sociolog a pedagog. A tenhle ten člověk, on velice dlouho přemýšlel o lidském přemýšlení a o tom, jak vlastně lidi, co mají v hlavě. A toužil potom, aby existoval nástroj, který vlastně dokáže zachytit to lidské přemýšlení a který jako ho dokáže provázet, který jde ruku v ruce s tím lidským přemýšlením a neháže mu ty klacky pod nohy. A aby vlastně člověk mohl z té své hlavy vyndat to, co tam je, to, co tam tlačí a tíží a ten nějaký chaos, anebo ty informace, aby je mohl vyndat někam ven a nahlídnout na ně z ptačí perspektivy a vlastně nějak s tím dál pracovat. Protože vlastně my, když to musíme držet v té paměti, jakoby v té operační paměti, tak my už potom nám nezbývá ta operační paměť na to, abychom to mohli nějak dál s tím pracovat, posunout to o nějakou úroveň dál. A bylo zajímavé, že vlastně tady ten člověk, který byl velice vzdělaný, velmi vzdělaný a měl obrovský přehled, tak vlastně mu ty myšlenkové mapy nestačily, že věděl, že potřebuje něco jiného a taky věděl, že ten papír, to analogové zpracování mu nedá to, co potřebuje, že je potřeba, aby to bylo v digitální podobě, která nabízí vlastně třeba tu dynamičnost a vkládání těch médií a vlastně i to, co ORPET plánuje, že bude fungovat i trojdimenzionálně.
K čemu Orkvet teda je, nebo k čemu je ten myšlenkový průvodce? Já jsem tady mluvila hodně o těch strukturách a já jsem tomu začala říkat svobodné strukturování. To znamená, že vlastně člověk strukturuje ty svoje myšlenky na základě jakoby toho, jak on sám to potřebuje. A ne podle toho, jak vlastně, protože ty myšlenkové nebo koncepční mapy, tak vlastně, když si to vygooglíte, tak všude máte nějaký jasný principy, jak to máte dělat. Prostě tam máte, napište si do středu tohle, potom udělejte doprava nahoru první větev a potom to větvete dál. A to svobodné strukturování, ta myšlenka toho je to, přesně to, co jsme dělali na začátku. Udělejte si to úplně, jak chcete, ale co je důležité, aby to vlastně dávalo smysl, je třeba i potom rozumět tomu, jaký struktury nám tam vznikají, a to je vlastně i potom ve vztahu k těm dětským pracím. Já možná tady tu orpěč otevřu zvlášť. Teďka vidíte to, že jo? Jo, měli byste to vidět. Otevřu si zvlášť. A vlastně tady to je vlastně struktura té myšlenkové mapy. A kde vlastně nějaký centrální pojem a potom jsou ty věci okolo. My už jsme si řekli, že to je nějaký výčet. A ten výčet je v pořádku. A ty výčty tam vždycky budou i v těch svobodných strukturách nebo v těch orpědích vlastně. Ale je dobrý, když my víme, že to je výčet, a že vlastně potom můžeme přemýšlet o tom, jak posunout tu práci dál, jak vlastně to můžeme, jak můžeme to jako rozvinout. Protože třeba tady jsem dala příklady prací dvou dívek, vlastně jsou to dvě stejné dívky a dvě různé práce od nich. A bylo zajímavé, že vlastně vždycky na konci měsíce, když jsme měli prezentace těch dětských prací, tak oni, když mi o tom povídali, tak já jsem si všimla toho, že tady ta struktura jim bránila v tom, aby tu svoji práci rozvinuli dál. A nedávno jsem i měla konzultaci s jedním chlapečkem, který vlastně dlouhou dobu přemýšlel nad tím, jak rozpracovat svoje téma různých zemí. On si tam dal různé země, teďka tam měl mapy a značky třeba na autech těch zemí jednotlivých. A potom on mi říkal, když jsme měli spolu konzultaci, on říkal, já nevím, jak mám pokračovat dál, vlastně nevím, a vlastně mi i to popsal, že jak má tu strukturu, tak vlastně neví, co s tím dál. A já jsem mu říkal, hele, víš co, zkus teďka vymazat ten prostřední obrázek a uvidíš, co se stane, třeba ti to pomůže. A najednou ta jeho práce se strašně jakoby rozmohla. Co je ještě za další struktury, to je vlastně to, co jsem tady říkala na začátku, to, co jsme dělali s těma klukama loni. A tam vlastně vznikaly ty řetízky, takový ti hadi. A tady ty řetízky, ty vlastně nám představují nějaký dialogy, nebo něco, co se váže na čas. Jsou to nějaký monology, dialogy, časový nějaký osy a tak dále. A zajímavé je, že se ty věci můžou vracet v kruzích, nebo točit v kruzích. A vlastně podobně jako tady, tak tady vlastně ty kluci si kladli otázky a na základě toho kladli další otázky a pořád to vázali na sebe, ale potom vlastně se nám to vrátilo zpátky, ale už s novou zkušeností. A na základě tyhle zkušenosti oni se dívali na to téma, kde už byli jednou, zase z nového úhlu pohledu. A v tom jsem viděla velký smysl a vlastně mi i přijde, že tady to je takovej hodně přirozený způsob lidského uvažování, že když si třeba vezmete malý dítě, který klade otázky, trojletý, tříletý dítě, tak to dítě si neřekne, dobře, tak maminko, teďka vidím tady, já nevím, vidím tady strom, tak jaký jsou všechny stromy a co všechno stromy mají? Tak stromy mají kmen, listy a tak. To dítě se vás zeptá, maminko, a proč tady ten strom stojí? A maminko odpoví, no, protože tady vyrost. No a proč tady vyrost? No, protože tam bylo semínko. A odkud se to semínko vzalo? A takhle vlastně to dítě přirozeně přemýšlí a na některých těch vašich pracech bylo vidět, že už tam taky vznikají tyhle ty řetízky. Já jsem je tam měla taky. A potom vlastně vznikají tyhle ty sítě a nebo klubka, kterým já říkám, to říkám zamotaným sítím. A tady zase dochází k tomu, že se ty jednotlivé pojmy navzájem provazují. A tady už vznikají nějaké asociace a nové myšlenky a nové otázky, a ty generujou další, až vlastně z toho může stát tohle z toho. A já jsem tady dala příklad, který ještě potom ukážu příště, ještě za chviličku, ale tady vlastně vidíte moji takovou jednu z takových nejzamotanějších orkvědí, kde jsem hledala svoji roli průvodce ve škole. Takže vidíte, že to téma jsem měla v hlavě velmi chaotický a velmi problematický. Tak a potom tady třeba máme i analýzu a syntézu.
anebo nějaký, my jsme tam vlastně měli i nějaký ty dva protipóly, že jo. A tady zase můžou být takový jako výkřiky, kterým vlastně můžou mít funkci jako takových těch pouštitů, takových těch lepítek, tady z těchletek. A nebo nějakých třeba, když opravdu hodně rychle něco píšete a nemáte čas přemýšlet nad tím, s čím to jako souvisí a tak. A to vlastně jsem já vám ukazovala, když jsem třeba vymýšlela ty nový náhledy na to téma, tak jsem si zvolila jinou barvu a prostě jsem to umístila do prostoru někam úplně jinam a ty spoje mi tam vznikly až časem. Takže to jsou takové základní struktury, které já jsem si tady vydefinovala a to je jakoby moje vlastní nějaká práce. A určitě by se tam dalo najít ještě něco dalšího. Já tady vlastně jsem dala takový příklad jedný orpič, kde je krásně vidět kombinace všech z těch principů. Tady je nějaká analýza a syntéza, tady je výčet, tady jsou nějaký zase ty hadi a tak dále a vlastně všechno se to ještě navzájem spolu provazuje. A tohle to potom můžete pozorovat i v pracech těch dětí. K čemu potom je ještě dál? Potom k čemu ještě je dál orgpad? A to já říkám, ještě tady mám něco v druhé stránce, to jsem teda zapomněla, co tam mám, to se kouknu. Jo, to je ta věc, to jsem si pracovala pro sebe, přemýšlela o tom svobodném strukturování a to tady mám hlavně z toho důvodu, že vy potom dostanete odkaz na tuhle prezentaci, abyste si to třeba potom mohli prohlídnout. Jo, já chci ale takhle. Ne, tak to tady, jo, aha, já to mám, jo. A k čemu vlastně tohleto svobodné strukturování je? A to je právě to, že nám nastaví zrcadlo. To zrcadlo nastaví našim problémům a našemu způsobu přemýšlení a vlastně i naší osobnosti. A co se týče těch problémů, ty problémy vlastně nám konkretizují, vystanou na světlo a vidíme, co vlastně řešíme, co nás nejvíc tíží, protože my vlastně to zrostaneme z té hlavy ven a můžeme na to nějak nahlídnout. Já jsem si sem vložila právě tu orpage s tím o mně, když jsem hledala tu svoji roli toho učitele. A já mám ještě jednu, která je mnohem jako zajímavější na to řešení těch problémů nebo nahlížení na to, nebo vůbec to, že vidíme, že nějaký problémy máme, ale ona je hodně osobní, takže jsem ji sem nedala. Každopádně tady na tyhle je hodně zajímavý to, že já tady vlastně vidíte vizuálně, že jsem to tam jako zase s prominutím vyblila do toho orgpadu. A potom jsem ale našla řešení. Já jsem i schválně si to všechno probojila a prostě udělala jsem si to tak, jak jsem já potřebovala a věděla jsem, že když to někdo jiný uvidí, tak se v tom vůbec nevzná, ale mě to v tu chvíli bylo jedno. Já jsem to dělala pro sebe. A potom najednou mně přišlo nějaký východisko a zase vlastně tady vizuálně vidíte, jak to východisko mi tady vyjelo. Potom vlastně nám nastaví zrcadlo na našemu způsobu přemýšlení. Tady jsem vyjmenovala pár nějakých věcí, co mě napadlo, vlastně jakým způsobem, jestli třeba rádi kategorizujeme ty věci, anebo naopak asociujeme a jsme kreativní v tom a prostě to tam tak jako matláme, nebo jestli máme hodně otázek, jestli přemýšlíme radši do hloubky nebo do šířky a tak dále. A potom samozřejmě i ta naše osobnost, protože tam vlastně my tam vidíme, podobně jako jsme to viděli na těch vašich pracích, tak se tam odráží i to, čemu my se věnujeme, nebo na co my jsme odborníci, co umíme, a nebo třeba taky i, jaký zkušenosti nás ovlivnily a formovaly. Protože tady to všecko, já jsem velmi konkrétně viděla v těch pracech dětí. A já jsem to nevěděla. Já jsem si toho začala všímat až potom, co jsem vlastně ty práce těch dětí začala procházet a sledovat. A došlo mi vlastně, jak ten orgpad je silný, že to fakt není jenom na nějakou nástěnku nebo na to, abychom tam teda udělali nějakou prezentaci projektu, ale já jsem skrz tohle začala ty děti neuvěřitelně silně poznávat a úplně to změnilo můj způsob přemýšlení o nich. Já jsem tady dala třeba příklad jedné práce dětí, je to skupinová práce dvou dětí, které zpracovávaly téma mimozemšťanů. A vidíte, že ta struktura je úplně jako jiná. A oni tady velice zajímavě pracovali se zdroji informací, dávali si sem videa a potom vlastně oni se na to video podívali a třeba si tady kladli
kladli, podívejte se třeba různé otázky, které třeba zazněly v tom videu a potom vlastně si na to nějak odpovídali nebo navazovali na to těma věcma, které pro ně byly důležitý. A zase potom to plynulo do dalšího videa a zase tam už měli nějaké zkušenosti, nějaké otázky, narazili na další video a z toho zase jim plynuly nějaké další důležité věci, které oni zpracovávali. A já, když jsem viděla tady tu práci, tak jsem z toho byla úplně unešená, jakým způsobem oni vlastně jsou schopní ten svůj mozek do toho jako projektovat a přemýšlet v tom velmi rychle a efektivně a zajímavě. Mám tady ještě nějakou práci. Ano, a tohle je vlastně velice zajímavé, kdy dítě zpracovávalo svoje osobní téma, své rodiny. Tady vidíte i ode mě vzkaz, který já jsem dávala dětem do těch org pagí. Já jsem tam dávala třeba hodnocení, třeba jsem jim připnula k jednotlivým buňkám, jako nějaký, tady by to ještě chtělo rozpracovat, nebo proč si to tady udělalo, anebo třeba, je, to je super, nebo nic takového. Ale tady vlastně si holčička zpracovala, tohle to byla práce, kterou ona si udělala úplně bez zadání pro sebe a zpracovávala tady, co má ráda a co nemá ráda. A bylo zajímavé, že ona tam potom i dávala jako proč. A jakoby odrážely se tam hodně silně problematické vztahy se členama rodiny, třeba s bratrem a s maminkou a tak dále. A ona teda hodně používá OrgPad pro svoji osobní potřebu a zpracovala se tam hodně i svoji identitu a tak. Ona mi to vlastně všechno sdílí veřejně, takže já to tam můžu sledovat a jsem úplně jako fascinovaná z toho. Ale vlastně tady z toho plyne to, že já můžu přistupovat k dětem velmi individuálně na základě vlastně toho, co já tam vidím. Když já třeba vidím, že to dítě prožívá nějaké problémy ve svém životě, což třeba jsem v práci tady té holčičky hodně viděla. Proč ona měla třeba problém? Jinak máte otázky technické, všecko budete mít v tutoriálu, který vám dám na konci semináře. Tam všecko je. Tak ona vlastně neměla moc, ona si jí moc nechtěla zpracovávat ty zadaný témata, ale velmi intenzivně pracovala v OrgPadu a zpracovala si tam právě ty svoje otázky, svojí identity a nějakých svých problémů. A já jsem si říkala, aha, tak proto ona jako nechce moc dělat ty úkoly a vůbec má nějaký problémy, protože ona víc řeší tohle a je tím hodně zaměstnaná. A já jsem vlastně i třeba viděla, že holčička, která má malýho bráchu a tátu kuchaře a tak prostě, nebo miminko, vlastně dva mladší bratry, jedno z nich bylo miminko, tak zase zpracovávala hodně téma jídla a jídla pro miminko a tak. A nebo kluci, co třeba hodně cestovali, tak tam zase se odrážely ty její zkušenosti z cestování. A já jsem najednou tam viděla, no jo, vlastně, tak tady to, ty děti ovlivňují ty jejich vlastní zkušenosti. A mně to nedošlo, že ta holčička zvolila to téma toho jídla třeba i tady díky tomuhle z tomu. A pak jsem si to začala všímat i na jiných místech, že se tam odráží ta zkušenost. A potom samozřejmě zase naopak, já jsem třeba nevěděla, že to dítě se něčemu věnuje nebo ho něco zajímá. A díky tomu OrgPadu jsem se to dozvěděla a mohli jsme navázat nějaký zajímavější dialog a seznámit se víc s tím dítětem, se zblížit se a víc se chápat vzájemně. No a další věc, ke který je to svobodný strukturální, nebo ten myšlenkový průvodce, je to, aby se mohl stát Jacksonem Pollockem. Nevím, kdo znáte Jacksona Pollocka, ale to byl prostě takový umělec, který prorazil tím, že dělal obrovitánský cákancový obrazy. A já právě vždycky říkám, že OrgPad je vlastně jako plátno pro váš mozek, aby mohl být váš mozek Jackson Pollock. A to je to vlastně, o čem už jsem mluvila, že ten mozek se tam může jako opravdu vyblejt prostě a může tam naflákat úplně to, co potřebuje, to, co chce, tak, jak chce a vlastně posléze třeba v tom hledat nějaký řád. Co vlastně tohle to všechno způsobuje? Tohle to všechno, co já tady říkám, tak já to nemám odnikat naučení. To jsou všechno moje vlastní zkušenosti, které jsem vlastně nějak pojmenovala a sepsala. A tohle to jsou věci, které já pozoruju. Že vlastně ten OrgPad je hrozně stimulující a vidím to jak sama na sobě, tak i na těch dětech, že začínají vznikat věci, které by bez toho OrgPadu asi vůbec nevznikly. A třeba vidím u těch dětí, například tady tohle je prosím vás práce holčičky z druhé třídy.
která viděla pracovat svoje dva starší bráchy v Orkpedu, který vlastně v tom měli pracovat do projektového vyučování. A ono se jí to strašně zalíbilo a sama v tom začala takhle pracovat a udělala to hrozně rychle. A vlastně doteďka v tom Orkpedu pracuje dobrovolně. A já jsem byla úplně jako strašně v šoku, co ona tam byla schopná udělat. A vlastně vidíte, že i to snadné vkládání těch obrázků umožňuje dětem, který ještě třeba tolik nečtou a nepíšou, aby vlastně mohli rozvíjet to svoje přemýšlení a pracovat s tím a dělat takovýhle obrovský věci. A zase mě to změnilo pohled na tuhle tu holčičku hodně. Tady zase jedna dívka začala zpracovávat téma jakoby modního návrhářství. A mě to třeba hodně otevřelo oči, nebo vůbec. Všecko, co já vlastně o tom Orkpedu doteďka vím a říkám, tak vím díky tady těm dětem. Oni mě s tím vlastně naučili. A vlastně jsem se díky tomu dozvěděla, jako jaký Orkped je, nebo vlastně o čem ten Orkped je. Držíme zadních místo kontrolu. A ona vlastně si uvědomila, že nebo narazila na modní návrhářství, strašně se jí to líbilo a začala to vlastně zase dobrovolně zpracovávat v Orkpedu. A ona zkombinovala několik možných výstupů, které já jsem těm dětem navrhovala dohromady. Takže ona tady vlastně zpracovává nějaké informace z internetu, ale má tady i galerii nějakých návrhů, má tady odkazy na různé články nebo weby, ale má tady taky portfolio vlastních prací, vlastních obrázků a nebo třeba nějaké zajímavosti, které jsem jí doporučila nebo jsem jí ukázala. Ale vlastně tady potom ona ještě dál rozvinula ten svůj zájem o tu praktickou část. A tyhle ty věci, které tady vidíte, tak já jsem vůbec jí nic neříkala, že má něco z toho udělat. To všechno vzniklo úplně spontánně. A vlastně mi přijde, že to, co tady vzniká, ještě to vůbec nemá hotový, ona vlastně na tom pořád pracuje, tak to bude hodně zajímavý. A vlastně si říkám, že by to vůbec, vlastně nevím, jak by to jako mohlo vzniknout, kdybychom ten Orkpad neměli. Co máme jako další tady ještě, když si to načte. Jo, tady třeba zase vzniklo velice zajímavá práce, když jsme měli téma čokolády a dítě vlastně tady spojovalo ještě nějaké svoje témata a vznikla velmi jako filozofická záležitost, kterou když o ní on mluvil, tak šel hodně do hloubky a bylo to hodně takový filozofický, tedy prostě ten mozek a ta fantazie a tak a to vlastně vzniklo díky tomu, že on musel spojit ty témata, které spolu vlastně vzájemně jako nějak nesouvisely. A vlastně tady to všechno i vede děti k tomu, že oni musí se naučit pojmenovávat vůbec ty svoje asociace, ty svoje myšlenky a orientovat se v nich. Tak a potom ještě, k čemu nám to všechno je, a já říkám ke všemu ostatnímu, protože já už jsem to využila na tak strašně moc věcí a vlastně vývojáři Orkpedu tvrdí, že ten Orkped je na všechno a někteří říkají, že to je přehnaný, ale já tomu fakt jako věřím, tak samozřejmě, že jsou určitý věci, na který to není, jo, tak, ale nicméně já to v tuhle chvíli používám opravdu na spoustu věcí a já jsem tady vlastně udělala záložku pro učitele a protože těch možností pro ty učitele konkrétních je opravdu velké množství, tak já jsem tady dala odkaz na můj článek, který je na metodickém portálu RVP, který, když si takhle si rozkliknete, tak vy tady najdete vlastně všechny možné jakoby druhy možnosti využití a můžete si to projít a inspirovat se tam. A já jsem stejně od té doby vymyslela ještě jako spoustu dalších věcí a i jiný učitelé vymysleli spoustu dalších věcí. Takže tohle to bude pořád růst. Věřím, že i vy vymyslíte spoustu dalších věcí. Takže abychom to tady neměli moc dlouhý, tak já vás potom odkážu na ten článek a tam si budete vlastně moct všechno projít. A já vlastně i vytvářím takovouhle galerii svých vlastních jakoby, věcí, které jsem využila pro učitelskou práci a to tady budete taky mít v tom. A jinak ještě pro normální lidi, mimo učitelé, to samozřejmě jsme tak jako, to je trošku jako sranda, doufám, že to je pochopitelný. Ale jo, aha, já nemám spuštěnou prezložku, já se tím, že mi to nefunguje.
pro normální lidi, tady jsem dala jenom takový seznam různých věcí, na který třeba já jsem to využila, nebo už jsem viděla lidi, jak to využili. Třeba velice velký potenciál mají ty multimediální nástěnky a galerie, protože to se strašně hodí, když třeba potřebujete sdílet s lidma nějaký videa, obrázky, texty, cokoliv, tak vlastně se dá udělat v Orpedu vlastně velmi jednoduchá webová stránka, kam dáte všechno, co potřebujete. Můžete si tam udělat portfolio, což tady třeba nemám. A já si tam třeba i vedu deník, nebo vím, že někdo si tam dělá třeba tu osobní byrokracii, má tam třeba napsaný, jaký všechny papírování, daňový přiznání, nebo byt, zařizování bytu. Samozřejmě používá se to hodně ke studiu. Já v tom mám třeba i zpěvník, plánování nějaký, denní, týdenní, měsíční, roční. Fakt úplně všechno, co si dokážete představit, protože vlastně i tím, jak je to jednoduchý a prostý, tak to dává obrovské možnosti využití. A myslím si, že to je vlastně úplně poslední bod, který... Jo, ještě poslední bod mám tady to. A to je, mám jednu minutu, tak to je tak akorát, že vlastně Orgpad chce fungovat i jako sociální síť. A to je třeba i něco, co já považuji za strašně důležitý v té práci s těma dětma, protože my jsme řešili takový problém, že když děti mají nějaké svoje práce, tak my jsme nevnímali úplně smysl v tom, jako já a děti, teďka mluvím to my, znamená já a děti, tak jsme nevnímali úplně smysl v tom, co s tou prací dělat. Oni třeba, když vyřezali misku ze dřeva nebo něco vyrobili, tak jako dobře, tak měli nějaký výrobek, ale často chtěli zpracovávat nějaký témata, třeba nějaký zvířátka nebo něco. A oni, když třeba udělali nějaký poster nebo nějaký dokument v počítači, tak oni jako vlastně nevěděli, co s tím dál. A ani se jim to, mně přišlo, že vlastně i ta motivace tam potom nebyla, protože jim to nedávalo ten smysl. Ale tady se dá udělat to, že vlastně pokud oni vytvoří nějaký materiál, tak oni ho můžou sdílet veřejně a vlastně to je vede nejenom k té smysluplnosti nebo tomu pocitu té smysluplnosti. Oni třeba jim řeknou, hele, děcka, to je jako fakt dobrá práce, co kdybychom ji zveřejnili? A oni, jo, jo, prostě zveřejníme to, jo. A nebo a vlastně to i vede k tomu, že vlastně to vede k nějaký zodpovědnosti, že ta práce musí mít hlavu a patu, že tam musí být zdroje uvedený a musí to být srozumitelný. A já jim třeba i řeknu, hele, tady z tu práci já bych zveřejnila, ale ještě bych chtěla tady to dotáhnout. Takže vlastně nám to dává obrovský smysl. Každopádně ale i ten Orgpad bude fungovat jako sociální síť, kde bude možný komunikovat mezi lidma, teďka v tuhle chvíli to ještě nejde. A bude možný, a to už teďka v tuhle chvíli jde, že si můžete vzájemně sdílet a vlastně i vzájemně si brát ty dokumenty, které jsou veřejné a můžete je rozpracovat dál. A vlastně to, co tady mám v tom Šnekovi, tak to je přesně to, co je ten smysl té sociální sítě, která v tuhle chvíli vzniká a kterou vlastně i teďka s těma dětma nějak spolu utváříme, nebo vlastně ten základ vytváříme. Takže tohle to je všecko, co jsem chtěla říct k Orgpadu. A když vy si rozklidnete ten můj tutoriál na YouTube, tak... Jo, a ono se to spustilo, no. Tak tady to je tenhle tutoriál na YouTube, kde najdete jakoby spoustu věcí o Orgpadu a tady dole, když si rozkliknete ten popis toho videa, tak tady vlastně vidíte všechno možné, co já jsem tady, o čem jsem pojednávala a na co návod tam můžete najít. Takže vy vlastně vidíte, že tady mám vkládání souborů, správa souborů, stahování vlastně i těch vkládání těch obrázků a tak dále, že tady je fakt jako všechno úplně možný. A i když vím, že třeba ještě by se tam dali dát nějaké věci, které možný jsou, ale jsou tady vlastně i různý příklady užití a tady vlastně i vidíte nějaké příklady prací dětí. Takže tady jste hodně na já dneska nemám slova už. Prostě to je hodně napěchovaný.